moc měkký. Ty jsi moc měkký. Ale víš co, a já teda teďka byla... Po tomuto. Pokačuje... Ano. Já teďka udělám to, že si jdu najít. A tady máme tatu studio, pater, já to nemusím být, já jsem moc živý. Dále, tam už máš tatu, kde jste byli, dělá Polska. Přehlídka. Tady je nějaký vydechaný vzduch. To je strašný vzduch. Ty vody. No nic nevím, ještě. Ty, kolik je vůbec hodin, stihneš to? Jedna. Jedna, tak dobrý. Ještě třikrát zběhnem po ruky. Ty nějak chrčí, ne? Ne, lebo jsem dal na výšlo. Už má svoje orbeánu. Ahoj. Dobrý den. Mazec. Doufám, že bude. Vysílání. Dobrý den. To bude bubák. Jo.
tak pa. Buffy kiba. Nazar. Au. Další bubák. Oh. A tady je hustý. Nemáme rádi zombíky, bubáky a šedlosti pochvory. Hlavně, když tam pořádně krve. Přesně tak. Pořádný sarav. Tak přátelé, pokud byste chtěli veganský krém na tetování, je tady možnost zakoupit hnedka tady po mý levý ruce, podpory je veganský krém Snow Tattoo Pomad, jo, tak si to napište, pokud byste třeba chtěli objednávat něco, je čistý, je to veganská záležitost, je to veganský, jo, abyste věděli, že to je opravdu úplný, bez nějakých sraček, co tam do toho dávají, kolikrát. To si budeme povědat, dej se koupit slušný věci a dej se koupit taky mizerný věci. Tady si myslím, že veškerý stánky, který prodávají své produkty, tak jsou naprosto špičkový, určitě se nemusíte bát. Já tady mám jeden vzorek u sebe, tohle tady kluci dávné kouká po stovce, jedna tato doza. Takže pro vás pořádky, když máte zájem, jsou tam UPL, máte to tam. Já jsem poslouchala, jak prodávají dole ty krémy, já jsem koupila taky na tetování.
Díky.